Dobrý den, jsem Vlaďka. Dobrý den, já jsem Viktorka, je mi 13 let. Máme ještě 9letou Dorotku, která je momentálně u bývalého přítele. Soudíme se o Dorotku. Tudíž máme rozsudkem, že si pro Dorotku musím jezdit jednou za 14 dní a i zpátky koncem víkendu vrátit, za což dáme nemalé peníze, taky jsou to vysoké, veliké výdaje. Viktorka má ve třídě asistentku, protože má ADHD, dysporuchy učení, takže je tam Viktorce po ruce. Bez ní Viktorka fungovat ve škole prostě nemůže. Viktorčin otec, donedávna jsme se potýkali s nepravidelným výživným od něj. Měl osobní bankrot, insolvenci, spoustu exekucí. Takže jsme se stýkali akorát u soudu. O Viktorku bohužel prostě nikdy nejevil zájem. Vloni se s ní viděl poprvé a necelých 5 minut. Takže to všechno pytlikuju, jak se dá. Jsem na sociálních dávkách, které nám pokryjí nájem, služby. Chodím i na brigády, ale moc peněz prostě nám nezbývá. Proto vás žádáme touto formou, jestli byste nám přispívali, abych věděla, že mám prostě dětem z čeho uvařit, aby měli co jíst. Moc děkujeme.